Vítěz Veselý neodjíždí na mistrovství Evropy s nejlepším výkonem a na druhou stranu bude obhajovat stříbro, tak jak se cítí? No, jako bych jel obhajovat stříbro. Kvalifikace bude probíhat mimo stadion, na pláni, v parku, tak zažil jste to už někdy, takovéhle kvalifikace? Nezažil. Máte trochu zmapované své soupeře? Ať jsem byl dobrý v zeměpise, tak v tomhle se moc neorientuju. To znamená, kdo, víte aspoň někdo třeba letos házel za 90 metrů a kdo může být tím favoritem? Jo, jo, to vím. Tohle mě ještě tenhle ten Mount Everest za tím letošní sezóny jsem si zapamatoval. No. Je to Tomáš Reller. Výborně, jste letos trošku marodil, měl jste chřipku z Číny, tak tyhle ty zdravotní komplikace už jsou veškeré pryč? Už jsou to takové ty klasické jenom atletické bolístky? Tak nějak, říkáte to správně. Už jste na olympijském stadionu v Amsterdamu někdy závodil? Dokonce mi uniklo, že to je olympijský stadion, takže nezávodil jsem v Amsterdamu, závodil jsem jenom poblíž někde v Hilversum na malém meetingu, ale Amsterdam ten mi unikl zatím. Váš parťák Petr Friedrich teď o víkendu hodil 84-10, tím pádem se posouvá do té olympijské trojky. Tady jedete dnes s Kubou Vadlichem a s Jardou Vilkem, tak pomáhá to takhle ten tým, ten týmový duch? No, jsem určitě rád, že jedeme tři, že třeba nejedeme jenom dva nebo jeden nebo tak nějak, ale tak uvidíme, kluci ještě mají čas, ještě se poperou o to místo na tu olympiádu a je určitě dobře, že se nám tak daří. Tak se daří nadále.